Dobrý den a vítejte. Dnes se spolu podíváme na novou řadu pilových kotoučů Milwaukee, které jsou určeny pro řezání železných kovů, jako je ocel a nerezová ocel. Tato nová řada je určena pro síťové i akumulátorové nářadí a zahrnuje kotouče vytvořené pro řezání úhelníků, závitových tyčí, vlnitého plechu, střešních panelů a jakéhokoliv jiného běžného materiálu. Tyto kotouče mají zuby z břity v kombinaci karbidu a cermetu pro vynikající výkon v nejtvrdších materiálech. Ve srovnání se standardními brusnými kotouči šetří kotouče s karbidovými břity nejen čas, protože není nutné vyměňovat kotouč tak často, ale z dlouhodobého hlediska jsou i levnější, protože znamenají nižší náklady na jeden řez. Tělo kotouče je plně tvrzené a předpjaté, aby nedocházelo k jeho kývání a řezy byly rovné a přesné. Tyto kotouče vytvářejí čisté hrany bez otřepů na rozdíl od tradičních metod řezání úhlovou bruskou nebo hořákem. Obvykle se při řezání kovu materiál velmi zahřívá, ale u těchto kotoučů ne. Materiál je chladný na dotek, takže s ním lze manipulovat i hned po dokončení řezu. Ve srovnání s úhlovou bruskou tyto kotouče také řežou rychleji a rovněji. Kromě toho tyto kotouče poskytují naprostou bezpečnost při řezání. Při použití vzniká jen velmi málo jisker nebo vůbec žádné. Nejsou potřebné žádné chladící oleje, nešetrné k životnímu prostředí a materiál zůstává chladný během procesu řezání. Naši profesionální uživatelé mohou nyní plně těžit ze zvýšení své každodenní produktivity díky našim novým pilovým kotoučům Milwaukee, které řežou čistěji, chladněji a rychleji. Děkuji vám za pozornost.